Drak Gigo Red Star. X-Chat obnovil červenou hvězdičku. X-Chat, dnes už tedy spíše Kinchat, se rozhodl obnovit funkci administrátora s červenou hvězdou, kterou před časem zrušil. Na obnovený post hlavního administrátora byl dosazen známý drak Gigo, který už v dávnější minulosti tuto funkci vykonával. Informoval o tom provozovatel 42 Ideas SRO na blogu X-Chatu XCChat. Červené hvězdičky na X-Chatu. Červené hvězdičky na portálu X-Chat byly vždy administrátoři s nejvyššími právy, kteří měli pod sebou jednak žluté hvězdičky, též rozdělené dle různých služeb, jako příkladu fora, chat, etc. Ale také to byli administrátoři, kteří byli takovými styčními důstojníky s majitelem a provozovatelem. Dříve Centrum, nyní 42 Ideas. V říjnu 2019 se Jan Zálešák, Kim JVM, jako aktivní spolumajitel 42 Ideas na X-Chatu rozhodl červené hvězdy zrušit. Doprovodil to těmito slovy na blogu X-Chat. Doba se mění a lidé s ní. X-Chat se mění také, a protože vztahy mezi administrátory a majiteli jsou nyní mnohem blížší, dohodli jsme se s administrátory, že upravíme strukturu týmu. Konec citace. Již před tímto rozhodnutím se červené hvězdičky vzdal pro zaneprázdněnost majitel 42 Ideas s nejmenším podílem David Nesiba, Prazdroj. V té době byl tedy jediným červeným adminem Bogema. Tudíž zmiňovaným krokem Gima byl degradován na hvězdu žlutou. Já tedy dodnes nechápu, jak mohl být vůbec někdo takový adminem a ještě červeným. Naprosto tragická chyba Gima. Jan Zálešák ovšem po více jak 2,5 roce změnil názor a červenou hvězdičku obnovuje. Tentokrát to doprovodil tímto. Doba se mění a my cítíme potřebu na změny také reagovat. Proto jsme se po konzultaci s týmem administrátorů rozhodli navrátit práva červené hvězdičky jednomu z nich. Konec citace. No a tím vyvoleným nemohl být nikdo jiný než Gigo. Návrat draka Giga na místo činu. Gigo zastával funkci červeného admina již dříve. V těch slavnějších dobách X-Chatu v pozici červené hvězdy působil téměř 6 let. Od 7.10.24 až do 1.9.2010. Pak se po něm patrně slehla zem. Nemám info o tom, že by na X-Chatu nějak výrazněji aktivně přebýval. To se ale změnilo se změnou vlastníka, když v roce 2016 legendární četovací portál převzala od Centrumu Ekonomia AS právě firma 42 Ideas SRO. Gim si ho přitáhl zpátky, tedy přesněji to byl jeho kolega z firmy Prazdroj, který Giga kontaktoval a tedy dotáhl nazpět. A proč používám výraz drak? V dřívějších dobách působení Giga ve funkci admina se mu přezdívalo drak na stálé správce. Po návratu také dostal do kompetence právě tuto oblast, tedy stálé místnosti a stálé správce. Už ale asi takový drak nebyl, i když anatému sejmul zdatně. Já se ovšem domnívám, že to tehdy udělat musel, a to hlavně na podnět a přání Gima, neboť anatéma nezapadal do jeho představ o Gim Party na jeho čerstvě ovládnutém Gimchatu.
nikdo jiný než Gigo nepřicházel v úvahu. Při pohledu na panoptikum hvězdné pěchoty, které zastává či zastávalo funkce adminů, je Gigo v podstatě jedinou bytostí, která díky zkušenostem, schopnostem, kvalitám a řekl bych určité solidnosti může tento nejvyšší adminský post zastávat. Konec konců on už dělal i tak vše důležité. Nejenže se staral o stálé správce, byla mu později dána kompetence i ohledně certifikací a certifikátorů. No a v neposlední řadě také dohlížel na, pravda již mrtvá, fóra. Jednoduše, když někdo odešel, tak jeho obhospodařující oblast hodil Gim na Giga. Aspoň toto bylo od Gima rozumné, neboť si všichni znalí nedovedeme představit, co by za důležitou oblast mohla spravovat třeba taková nekultivovaná, šílená pistolnice Opivka. Že? Ovšem, že. A jaký bude závěr dnešní glosy? Ocitujme ještě další pasáž z blogu XChat. Červená hvězdička bude pro tým administrátorů a zároveň 42 idea s člověkem, u kterého se budou scházet všechny nápady, podněty na vylepšení ve všech oblastech, které se XChatu týkají. Pro zjednodušení předávání informací bude tím, přes koho budou předávány. Konec citace. Musím říci, že toto na mě působí značně úsměvně. Neb GimChatu už není pomoci. Stejně jako ostatní retrochaty skomírá, nad bodou ho oproti jiným podobným portálům drží jen enkláva sexouši. Neb 90% uživatelů se zdržuje výhradně v sex a erotických kategoriích. V těch slušných místnostech už jsou jen paběrky a zbytky jakýchsi zoufalců. Každopádně jsem Gigovi pogratuloval, jak jste mohli již vidět z obrázku v tomto článku. Sluší se to? A neb jsem nepřipisoval nic dalšího, tak to byla gratulace upřímná. Pokud bych to měl rozšířit o přání XChatu, pak už by to byla ode mě přetvářka. A to já nemám ve zvyku. Že? Ovšem, že. No a mě už po přečtení článku nezbývá nic jiného, než se s vámi opět a opět klasicky rozloučit. Tedy mějte se dle zásluh.